Dobrý den, já vás vítám u magazínu Ostravsko. Dneska si budeme povídat s panem Martinem Bednářem, s panem starostou městského obvodu Ostravy Jihu. Dobrý den. Ale to je téměř u konce. Řekněte mi, jaké pro vás bylo? Co prázdniny? neměl jste vůbec dovolenou? Dovolenou jsem měl pouze jeden týden, když jsem zaletěl si k moři, odpočinul načerpat síly hmm. a zbytek prázdnin byl opravdu pracovní. Tak Intenzivní doufejme, že jste načerpal docela dost cíl, budete je potřebovat. Přece jenom se vidíme po další době, tak co mm -hmm. se událo? Myslím si, že Poměrně dost v rámci koalice plníme své sliby, stavíme nová hřiště, teď je otevřeno nové na ulici Petruškové, budeme nová parkoviště v tuto chvíli v podstatě v místech mezi ulicemi Mitušova, Sámova, Horně a Provaznická. Budeme v těchto aktivitách samozřejmě pokračovat i do budoucna, opravujeme naše školy, opravujeme také byty, které máme ještě stále ve vlastnictví městského jich má nejvíce bytů 5200. Mm -hmm. Doufám, že zůstal prostor i pro moji další otázku, a to je, co teda budete ještě dělat v budoucnu. Tak, budeme pokračovat v tom, co jsme slíbili občanům, a přibydou ještě věci, které jsme si vzali navíc, jako je senior taxi. Mm -hmm. Teď se učíme od městských obvodů, jak to u nich chodí, a ty nejlepší zkušenosti prosadíme právě u nás na jihu. Připravujeme velký pasport mm -hmm. chodníků, protože to je věc, kterou, na kterou si stěžují občané. A to znamená, zjistíme jednoty výstav a jeho potenciál, to znamená, kolik lidí ho využívá, a podle toho naplánujeme na další období opravu všech chodníků na jihu, které to vyžadují. Takových aktivit samozřejmě je daleko více. My už jsme v minulém magazínu informovali občany o participativním rozpočtu, tak jestli i vy nás můžete lehce zasvětit do této situace, o co jde vůbec pro některé, kteří netuší. Tak ještě jednou mohu zopakovat, že participativní rozpočet je vlastně zapojení občanů do rozhodování o množství peněz v městském obvodu a rozhodnutí, do čeho se mají investovat. Já musím pochválit občany na jihu, kteří podali celkem 72 projektů již v tu chvíli, které se vyhodnocují, a již v září právě se můžete na různých akcích seznámit s tím, co občané podali, a na konci října. Budou moci všichni občané jihu od 16 let již hlasovat pomocí internetu o nejlepším projektu, který pak radnice zrealizuje. Uh -huh. Ti, kteří nemají doma internet nebo si neví rady, budou moci dorazit k nám na úřad, kde jim pomůžeme s hlasováním. Samozřejmě to rozhodnutí už je na nich, ale jenom nastavit Těk to správné návod, rozhodnutí. pomoc. určitě, určitě. Blíží se i krajské volby, uh -huh. že je to tak? Je to tak a já na tomto místě využívám té situace a rád bych. Všem občanům, všechny občany pozval a poprosil, aby přišli ke krajským volbám. Někdy se to zdá být jakoby vzdálené mm. zastupitelstvo, ale tomu tak není. Oni spolu rozhodují o základních školách, rozhodují o středních školách, zdravotnictví, to znamená nemocnice, sociální služby domových důchodců, kterých si myslím, že je u nás málo, cestovní ruch, to znamená možnost, to všechno mají ve správě. Je to, jsou to důležité volby, a aniž bych říkal, koho máte volit, přijďte k volbám a nejen k těmto, všem ostatním. Mm protože pokud vás bude chodit čím dál méně, tak se tam budou dostávat i strany, které by se tam normálně nedostaly. Čím větší počet lidí přijde, tím menší šance dostat tam třeba na nějaké radikální strany. A navíc přijďte říct, kdo plní ty sliby a kdo ne. Slyšeli jste sami, všechno máte v rukou vy. Je to jedině na vás. Já vám děkuji, pane starosto. Děkuji za pozvání do milého, po, za to. vysílání. <laughs> a budeme se těšit zase příště. Neviděnou.